tak si bych to zhodnotil, takže jsme rádi, že jsme vyhráli, byl to těžký zápas, a i terén byl těžký. Myslím, že jsme za tím šli asi víc než soupeř a byli jsme odměněni, podle mě. Dobrý večer. Já bych se zeptal, asi vy i fanouci byste si přáli, aby ten závěr byl trochu klidnější, co tomu chybělo, aby se tak stalo? No, tak podle mě musíme být víc na balóninu, nebo prostě mít klid. Jsme hodně hektický a podle mě jako musíme víc držet balón, no. Musíme hrát v klidu, i když vedem, a hlavně na tým konci, že jo. Neměl jste někde v hlavě, že by se mohl opakovat ten scénář z toho zápasu s Varnsdorfem? Tak vůbec jsem na to nemyslel. Já jsem jako si přál, nebo prostě věřil jsem v to, že vyhrajeme a že se to opakovat nebude. Vy jste to kolo zakončovali, takže už jste věděli, že v případě výhry se dostanete na to kýžený první místo, tak byla o tom třeba nějaká kabině? Tak věděli jsme o tom, trenéři nám to říkali, že když vyhrajeme, tak se můžeme dostat na špici a že to je jenom na nás. No a povedlo se to, že jsme hodně rádi všichni. Co z vašeho osobního pohledu, Zlatko? Dal jste gol? Jo, gól a asistenci jsem měl. Vydařený takhle osobní zápas. Jako jo, podle mě jako takhle statistiky jsem měl jako dobrý, ale si myslím, že po tým zranění trošku jako jsem z toho vypadl, ale si myslím, že to bylo lepší jako. Byl tam nějaký problém, že vlastně jste museli dvakrát nucet střídat? No, tak Štěrba se zranil, něco se zádama blbě spadl, myslím, že tam něco, nějaký kontakt tam byl nějaký blbej, že spadl asi nějak. Myslel jsem spíš, jestli to nějak narušilo. Jo, takhle, tak určitě, jako, my jsme jako zvyklí v nějaké jedenáctce, ale si myslím, že kluci to, ty náhradníci, kteří přišli, hrali výborně, takže si myslím, že jako nebyl to žádný problém vystřídat. Vlastně vyspadalo, asi zvýšíte nakonec teda i Žižkov si vypracoval nějaké šance, tak třeba strachovali jste se až do konce, nebo jako... Tak bylo to hekticky hodně, jako určitě měli tam závary, ale myslím si, že jsme to zvládli, takže jako spokojení podle mě. Když zápas bez Pavla Zavadila, tak třeba pro vás jako ofenzivního hráče, jak se vám hraje jakoby s trochu jinou zálohou, když vás nachází jiný hráč, jiný přihrávky? Tak Pavel chybí, to víme. Víme, že má dobrý balony, vidí to na hřišti dobře, má přehled, ale si myslím, že kluci ho dobře zastupují. Textl nebo Čermák, si myslím, že jako vůbec jako jde to vidět, ale myslím, že zastoupení máme dobrý. Jak jsem se s Kubou Řezničkem, který se tady parádně rozstřílel, dneska tady se netrefil, naopak jste se trefil zase vy, tak jak to probíhá ta spolupráce z vašeho pohledu? Tak já už jsem jako s Kubou hrál kdysi tady v Brně za trenéra Kotela nebo za trenéra Habance, takže mě se s ním hraje dobře, já jsem s ním spokojený a hlavně víme, co jeho přednosti, jaký udrží balón a hlavně je golovej, když mu dáme balón na nohu, na hlavu, tak vždycky to smrdí golem, no. Může to být třeba i pro vás, jakoby, dejme tomu víc pomoc, že se tak rozstřili, že vlastně teďka třeba soupeři se budou víc pokryvat a pro vás tam třeba může být nějaká okýnka navíc v té defenzivě? Jo, tak já si myslím, že určitě si ho budou hlídat hodně, ale víme, že tam vždycky je nějaká šance, že má vždycky nějakou šanci. A i když ho hlídají dobře, tak on má šanci a hlavně dělá prostor pro nás a to je dobře. Na mě asi. Já se ještě zeptám, vy jste vlastně předili ten vítěznej rozdílový gol za nějakých 20, 25 vteřin té druhé půlky, tak byl to nějaký záběr, přišli jste třeba tak na něco z té kabiny, že chcete co nejdřív rozhodnout. Tak šli jsme do toho, že chceme vyhrát, vůbec jsme se ničeho nebali a Texi se Ševou to hráli, nebo rozehráli to perfektně, Ševa se toho nebál a pak zakončení fouse taky skvělý, jako k tyči a neměl šanci brankář.